Dneska se podíváme na Spinbara a zaměřím se hlavně na jednu věc – promo akce a hodnotu bonusů. Podrobně rozeberu uvítací balíček, průběžné bonusy za dobytí, vrácení peněz, turnaje a nabídky sázkové kanceláře. A také vám povím, co jsem osobně testoval s vklady a výběry. Důležité upozornění. Tento obsah je určen pouze pro osoby starší 18 let. Hazardní hry jsou zábava, nikoli způsob, jak si zaručeně vydělat peníze. Vždy hrajte zodpovědně a nastavujte si limity. Pokud byste chtěli vyzkoušet Spinbaru, použijte prosím oficiální odkazy, které najdete v popisu. Tyto odkazy vám navíc mohou odemknout mnohem lepší bonusové nabídky ve srovnání s náhodnými registračními stránkami. A ještě jedna důležitá věc. Buďte velmi opatrní. Existují totiž falešné klonované stránky, které kopírují design a veškerý obsah kasina, aby vypadaly naprosto legitimně, ale jejich skutečným cílem je ukrást vaše citlivé bankovní údaje. Takže nevyhledávejte a neklikejte na náhodné reklamy. Používejte odkazy v popisu a vždy si dvakrát zkontrolujte doménu, než zadáte jakékoliv platební údaje. Už jsem testoval vklad i výběr a všechno na mé straně fungovalo bez problémů. Žádné drama, žádné nečekané potíže. Samozřejmě vaše zkušenost se může lišit v závislosti na vaší zemi, vaší platební metodě a na tom, zda je vyžadováno ověření. Pojďme začít tím hlavním, co většinu lidí zajímá, uvítacím bonusem kasina. Momentálně Spinbara nabízí uvítací balíček, který zahrnuje 100% bonus až do výše 500 eur plus 200 volných zatočení a jeden bonusový výběr kraba. Tak toto funguje. Vysvětleno co nejjednodušeji. Nejprve provedete svůj úplně první vklad, na stránce je jasně uvedeno, že minimální vklad pro získání této nabídky činí 20 eur, následně si aktivujete bonus přímo ve svém uživatelském profilu. A teď přichází ta nejdůležitější část, a to jsou podmínky. Požadavek na protočení je stanoven na 30násobek vašeho vkladu a k tomu ještě bonusu. Zatímco výhry, které získáte z volných zatočení, podléhají 40násobnému protočení. Máte k tomu také 10 dní na dokončení a platí zde pravidlo maximální sázky po dobu, co je bonus aktivní, 5 eur za každou otočku nebo za sázku. Takže ano, ten balíček vypadá opravdu obrovsky, ale to je ten rozdíl mezi bonusem, který se zdá být úžasný, a bonusem, který je prakticky nemožné vybrat, pokud ho nehrajete správně. Další důležitý detail je, že 200 volných zatočení není doručeno najednou. Společnost Spinbara uvádí, že jsou dodávány po 20 zatočeních denně po dobu 10 dnů a každá denní dávka má své časové okno pro uplatnění. Pokud si je nevyzvednete včas, jednoduše propadnou. Takže pokud nejste aktivní denně, potenciálně přicházíte o hodnotu. Zde jsou 3 pravidla, která způsobují největší frustraci a musíte je znát, než se pustíte do uvítací nabídky. Za prvé, uvítací bonus musí být nárokován předtím, než s tímto vkladem uzavřete jakékoliv sázky. Za druhé, podání žádosti o výběr před nárokováním bonusu nebo po jeho aktivaci může zrušit vaši nárok na bonus. Za třetí, pro tuto konkrétní akci vklady provedené přes Neteller nebo Skrill se nekvalifikují a jako většina kasin mohou požadovat ověřovací dokumenty, občanský průkaz, doklad o adrese a doklad o platbě, zejména když jde o výběry. Pokud vám záleží více na dlouhodobé hodnotě než na jednorázové uvítací nabídce, Spinbara také nabízí víkendový bonus za dobytí. Je uváděn jako 50% bonus až do 700 eur plus 50 volných zatočení s minimálním vkladem 50 eur, platný od pátku do neděle. A podmínky se drží stejného vzorce. Požadavky na protočení, časově omezená platnost a konkrétní pravidla pro výhry z roztočení zdarma. Pokud jste stálý hráč, mohou být bonusy za opětovné vklady někdy zajímavější než uvítací balíček, protože získáváte hodnotu znovu a znovu, nejen jednou. Spinbara také uvádí cashback promo akce a cashback může působit jako zajímavý typ promo akce. Je zde denní cashback, který je nabízen ve výši 15% až do 400 eur v závislosti na vaší VIP úrovni. A je zde také cashback pro živé kasino, který je nabízen ve výši 25% až do 200 eur, opět v závislosti na vaší VIP úrovni, s podmínkou jednonásobného prosázení před výběrem. Cashback se může zdát přímočařejší než obrovský uvítací bonus, ale přesto je nutné si přečíst pravidla, jelikož VIP úrovně a způsobilost jsou důležité. Pokud se vám líbí gamifikované promo akce, Spinbara se zaměřuje na turnaje, výzvy a obchod. Pořádají turnaje s lákavými cenovými fondy a pravidly, která jsou založena na bodech, a někdy se setkáte s nízkými minimálními sázkami pro účast, což je důvod, proč mohou být turnaje zajímavé pro ty, kdo hledají výhodné nabídky. Jsou zde také týdenní výzvy, kde plníte úkoly k odemknutí odměn, a je tu sekce obchodu, kde můžete vyměnit body za věci, jako jsou volná zatočení, bonusové peníze a dokonce i sázky zdarma. To sice nenahrazuje štědrý uvítací bonus, ale přidává další úrovně odměn, pokud jste aktivní. Co se týče plateb, záleží na vaší zemi a měně, ale Spinbara nabízí možnosti jako platby kartou, elektronické peněženky a širokou škálu kryptomožností, například USDT, USDC, Bitcoin a Ethereum.
Vždy zkontrolujte platební stránku pro váš konkrétní region, protože minimální a maximální limity a také dostupnost se mohou měnit. Co se týče sázkové kanceláře, Spinbara uvádí řadu promo akcí, jako je bonus za první vklad, bonusy za opětovné vklady, cashback, navýšení akumulátoru, předčasná výplata, zvýšené kurzy a bezrizikové nabídky typu Bet Builder. Pokud jste tu hlavně kvůli kasinu, promo akce na sportovní sázky jsou příjemný bonus, ale pokud jste i sportovní sázkař, mohou přidat skutečnou hodnotu. Rychlá připomínka. Pokud chcete bonusy, o kterých jsem mluvil, zkontrolujte odkazy v popisu. Použití těchto odkazů je obvykle nejbezpečnější způsob, jak se dostat na oficiální stránky a získat nejlepší dostupné promo akce. Můj celkový názor na Spinbara z pohledu bonusů a hodnoty je tento. Uvítací balíček je na papíře silný, až 500 € plus 200 volných zatočení, plus další mechanismy jako bonusový krab. Probíhající promo akce jako reload bonusy a cashback mohou časem přidat hodně hodnoty, zvláště pokud jste aktivní a věnujete pozornost VP úrovním. A turnaje a výzvy přidávají další vrstvy odměn, pokud se vám líbí tento styl. Ale tady je kontrola reality. Uvítací bonus má skutečné podmínky, požadavky na sázení, časové limity a pravidlo maximální sázky. Takže pokud ignorujete pravidla, můžete rychle ztratit hodnotu. Pokud chcete vyzkoušet Spinbara, odkazy jsou v popisu a mohou vám poskytnout přístup k lepším bonusovým nabídkám. A pamatujte, pouze 18+, hrajte zodpovědně a nikdy nesázejte peníze, které si nemůžete dovolit prohrát.